Za dobrovolný příspěvek odměna v podobě sladkého koláče. Do charitativní sbírky Koláč pro hospic, pořádané diecézní charitou Brno, se zapojili studenti Vysokého učení technického a prvním rokem i Masarykova univerzita. U jednoho ze stánků se rozhodl dobrovolničit i Miroslav Rakovec. Půl hodiny zpátky jsme přebírali stánek a během té půl hodiny se tady objevilo snad přes 60-70 lidí. Je to fakt dobře, překvapilo mě to. Nečekal jsem takovouhle aktivitu a je to fajn. A proč právě koláč? Podle koordinátorky projektu Zuzany Horákové má toto pečivo symbolizovat sladký závěr života strávený s blízkými v teple domova. Ten si přeje až 80% pacientů. Výtěžek sbírky Koláč pro hospic je určen na pomoc domácí hospicové péče a paliativní péče, kterou diecézní charita Brno poskytuje umírající na území celé brněnské diecéze. Vybrané peníze poslouží k zakoupení rehabilitačních či zdravotnických pomůcek, které by pacientům měly ulehčit jejich poslední dny. Přispět mohou lidé nejen na řadě míst v Brně, ale také například v Mikulově, Břeclavi, Jihlavě nebo v Boskovicích. Proč jsem se rozhodla dát peněz? Protože jsem viděla z električky, že je tu nějaká sbírka a vždycky, když se něco také děje, tak se snažím přispět, když se dá. V Brně přesáhla vybraná částka 500 000 korun. Z toho 50 000 vybrali dobrovolníci z Masarykovy univerzity. Celkem se na Moravě vybralo téměř 2 400 000 korun. Přispívat mohou lidé i nadále, až do konce října. A to na webových stránkách koláčprohospic.cz.